Dopravní informační centrum bylo založeno v roce 2005 a je nejstarším takovým centrem u nás. V roce 2016 bylo výrazně modernizováno a byl zaveden nepřetržitý provoz. Jeho operátoři mají k dispozici kamery, data o hustotě provozu a zprávy z Národního informačního centra. Na základě toho všeho poskytují řidičům informace o stupních provozu a dojezdových časech. Zkrátka, tady vědí vše, co se v pražských ulicích stane. Můžou to být události, uzavírka komunikací, práce na silnici, dopravní nehody. Dále sledují informační tabule nebo i zařízení pro provozní informace a kontrolují, zda systém vyhodnocuje správně daný text. A tak se pojďme na jednu takovou událost a cestu informace o ní k vám podívat. Pokud nastane například dopravní nehoda, tak účastník oné nehody může zavolat na linku 112 nebo oznámit veřejnoprávnímu médiu. Poté jednotným systémem dopravních informací se daná nehoda dostane k nám do našeho dopravního informačního centra. Operátor dopravního informačního centra nehodu ověří, sleduje, poté až se ukončí, tak ji smaže ze systému. O tom, co se na silnici stalo, se řidiči díky operačnímu centru dozví nejrychleji z internetu, a to i přes mobilní rozhraní, z dopravních aplikací anebo také z rádia. V ideálním případě se informace o nehodě nebo neprůjezdné ulici dostane k řidiči díky moderním technologiím v řádech desítek sekund. Stejně jako o tom, že je cesta opět volná.